Jaro přichází a s ním i tradičně neoblíbený jarní úklid. Ve Velkých Pavlovicích ale nejde jen o to vysát a vytřít podlahu doma. Jde o to kompletně uklidit celé město, a to včetně myslivny, škarp u cest, rybníku a spousty dalších míst. Do úklidu se zapojilo hned 14 spolků a 3 příspěvkové organizace a každý měl na starosti svou přidělenou část. My jsme většinu z nich objeli a podívali se, jak jsou na tom. Začali jsme u hasičů. Tak jakou část hasiči uklízí? Hasiči uklízí pravidelně, tady tuto komunikaci je to vlastně z Velkých Pavlovic na Němčičky a jedná se vždycky tak zhruba o těch 5 metrů od krajnice, od silnice. Čím hlubší škarpa, tím to bývá horší. No a proč hasiči uklízí zrovna tuhle část? Proč neuklízí například před svou zbrojnicí nebo tak? No protože tam máme uklízeno, pravidelně. Ne, bylo to dané, když se domluval ten úklid před x rokama, tak se prostě nějak rozdělili části katastr Pavlovic a na nás buď to zbylo, nebo nám to prostě bylo přidělené a tak se toho držíme pravidelně. No a kolik už jste toho uklidili? Teď máme za sebou zhruba nějakých 400 metrů, možná vidíte, že vozík už je relativně plný, ale jak se říká, tam jedna hlubší škarpa, tam jsme naplnili ten vozík z té věř z poloviny. Hasiči, ti jsou na tvrdou práci rukama zvyklí, jsou to silní chlapy, ale například v takové lize lesní moudrosti se do úklidu zapojili i děti. Jak se lize vůbec dařilo? Tak jakou část máte na starosti? Tak máme úsek asi 2,5 kilometru podél cesty od Velkých Pavlovic u Cihelny až po Bojanovska. Když jsme tady na tomhle úseku před 3 rokama začínali, pozbírali jsme 37 pytlů nepořádku. Loni už to bylo jenom nějakých 17 pytlů a no letos jsme zatím na 10, ale ještě nejsme na konci. Tak uvidíme, jak to dopadne a nějaké zajímavosti, co se vám tady podařili najít? Je vidět jedna věc, že tady má vede turistická stezka, protože gro toho, co sbíráme, jsou petky, krabičky od cigaret a podobné legrace, co mohl pohodit kdokoliv, ale kdo procházel. Naopak ubylo takového toho komunálního odpadu. A v uklízení pokračovali i myslivci. Tady na myslivně máme úklid dřeva, kterým topíme celý rok, jo, takže jsme si díky obci mohli nakácet a zpracovat dřevo, které si teď uskladníme a budeme s tím topit na myslivně. No a uklízíte ještě někde jinde? Ano, uklízíme, ještě máme takový vytipovaný katastry, kam se nedostane normální technika, tak vyjeli 2 traktory, ještě s 2 vlečkama a uklízíme takový ty černý skládky, kde se to množí jako jak houby po dešti, když bych to tak řekl. Jak sami slyšíte, špína a nepořádek se bohužel množí čím dál rychleji. 14 spolků a 3 příspěvkové organizace si s tím ale hravě poradí. Například takový klub důchodců uklízel už od 7 od rána a po úklidu si dali nějaký ten teplý čajíček a vínko. Rybáře se nám podařilo zastihnout už po práci. Okolo rybníku uklidili poměrně rychle. Všechen nepořádek, ať už staré pneumatiky, petlahve, tak různé kusy plastu, se nakonec svezl na jedno místo, na sběrný dvůr. Tak kdybyste měl porovnat s ostatními dny vlastně tady na tom sběrném dvoře, tak je tady větší ruch než jindy? V soboty to je tady vždycky náročný a dneska by to mělo být teda náročný ještě víc, protože je jarní úklid, ale vzhledem k počasí, jaký je dneska, tak to celkem vypadá, že to bude jako normální sobota, i když je teda tady hodně silný provoz, tak jiný roky, když je pěkně, tak to bývá podstatně horší. I když jarní úklid probíhá jednou za rok, občané se snaží vyvážet svůj nepořádek každý víkend. Já tuto akci, tradiční akci, jarní úklid, hodnotím na to, jak je dneska počasí, velice kladně. Dá se říct, že všechny oslovené spolky, v podstatě jich bylo 14, plus naše příspěvkové organizace, přispěly svou měrou k čistotě a úklidu města, městských parků, prostranství, veřejné zeleně. Chci jim všem poděkovat za účast, říkám, počasí moc jarně dneska nevypadá, je to spíš na zimní čepicu a chci samozřejmě poděkovat i občanům za jejich osobní iniciativu, že se pustí do úklidu a chci poděkovat hlavně občanům, kteří nejenom na jarní úklid a podzimní úklid, ale po celý rok se starají o své předzahrádky a hlavně o naše chodníky, o naše místní komunikace, krajnice a o naši zeleň před svými domy. Všem děkuji a přeji příjemné jarní podmínky a pěkné léto.